Ahoj, jmenuji se Tomáš, v Certiconu pracuji jako linijový vedoucí. Pracujeme tu na krásných, zajímavých projektech, zajímavých technologiích a budeme moc rádi, když se za náma zastavíš. Jsme v Hamburku, v Plzni, v nejmodernější budově. Máme krásné kanceláře, krásné prostory a pokud chceš, podívej se na stránky Makej v IT. Rádi tě uvítáme v našem týmu.